Hele, posté ti opakuju, že přešlapováním před mým obchodem prodej vín jak neurychlíš. Eriku, okamžitě pojď domů. Nemůžu se tu ještě dívat na tu ceduli. Už je čas jít spát. Když usneš, uteče ti to rychleji. Ha, bože. Musím čekat 3 týdny. Kluci, kluci, musíte mi pomoct. Cartmane, vypadáš děsně. Já už to díl nevydržím. To čekání na Nintendový mě doslova zabíjí. S tím nic nenaděláš, buď trpělivý. Ne, něco se dá udělat. Tak poslouchejte. Víte, jak ve filmech z vesmíru dávají astronauty do mrazících boxů, aby jim cesta utekla? Už vím, co udělám. A co? Zmrazím se. A až za 3 týdny začnou prodávat Nintendo Wii, tak mě zas rozmrazíte. Tak mi čekání uběhne. Ne, to je věda, Kyle. Zabiješ se, debile. Zabije mě čekání na Wii. Tohle je má jediná šance. Ani náhodou. Nebudu ti pomáhat při sebevraždě. A já myslel, že jste kámoši, ale mailil jsem se. Po tom všem, co jsme spolu prožili, mě ani nezmrazíte.